Dívám se na výsledky vaší krve, pane Ružičko. Věc se má tak, že máte velmi vzácnou chorobu. Takže umřu. No, zase tak pesimisticky bych to neviděl. Pacienti, kteří v minulosti podstoupili léčbu, mají 99% úspěšnost vyléčení. A když léčbu nepodstoupím? Pojišťovna nahradí veškeré léky a léčbu, toho se nemusíte bát. Já ale chci umřít, pane doktore. Aha. Já to myslím vážně. Víte, moje druhá žena otrávila moji první ženu, kterou jsem hrozně miloval, a přesvědčila mě si ji vzít, aby po mé smrti dědila všechny mé peníze. No a nebylo by v takovém případě zadosti učiňující zůstat na život co nejdýl? Bylo, kdybych nějaké měl. Jenže nemám. Banka mi všechno ukradla, proto musím umřít. Abych viděl její výraz, až zjistí, že dědí jenom dluhy. A jak chcete vidět její výraz, když budete pod drnem, pane Ružičko? Mám známého doktora, specialistu, psychiatra. Chtěl se za ním podívat, ano?